U mikrofonu je Petr Hubáček. Petře, dva góly v jedné třetině v reprezentačním dresu, to se nedává každý den, takže ty pocity teď jsou asi hodně příjemné. Jo, tak určitě příjemný. Když to vezmeme z osobního hlediska, tak je to fajn pocit takhle před tím mistrovstvím, že člověk dá dva góly pro to sebevědomí, ale zase jenom je to poslední přípravný zápas, který tak nějak nikoho moc nezajímá. Teď začíná to mistrovství, kde bude záleží na té výkonnosti, na těch výkonech, takže dva góly pro osobní pocit hezký, ale zase nic, z čeho bych nemohl usnout a přeci jenom 30 roku, takže to beru tak nějak s rezervou. No ale z osobní pohody byste tím vlastně zdvojnásobil svůj součet za celou předchozí sezónu v reprezentaci. Jo, ani nevím, asi jo, teda no, jo, tak to bych tomu řekl, no, tak je to fajn, ale říkám, to je tak pro můj dobrý osobní pocit. Důležité je to, že se dneska vyhrálo, i když byla to změna oproti tomu Euroky Tour, ten soupeř byl odlišný a i co bylo odlišný hodně pro nás je to, že celou přípravu i ty zápasy jsme absolvovali na velkých kluzištích, když tady na to Slávce je to hodně zúžený, hodně malý a chvilka nám to dalo problémy. Jak vám bylo, když soupeř vyrovnal na 2-2 vlastně, ten zápas se úplně změnil v tu chvíli? Jo, určitě, tam bylo důležité, že jsme dali hnedka gól na 3-2 a zase se utrhli a získali takový nějaký ten klid a pohodu do toho manšaftu a takže zbytečný to vyrovnání, že jsme trošku ztratili koncentraci a nechali si to utéct a to by se nám nemuselo vymstit z těch dalších zápasů. Dá se říct, jakým pocitem tenhle tým odjíždí na mistrovství, tým, ve kterém je vlastně rekordní počet nováčků na velké akci? A s jakým pocitem, tak dá se to trošičku srovnat s tím Lotyšskem 4 roky zpátky. Jo, a my víme, že ten hokej musíme založit na poctivé defenzivě a maximálním bruslení a obětavosti, tak jak jsme hráli na tom Eurohockey Tour i částečně dneska. A to je cesta, jak tenhle mančat může uspět. Petře, díky. Děkuji moc.